děkuju za příklad a... 105. výročí vzniku Československa se slavilo 28. října na mnoha místech. Patřili mezi ně i Ratíškovice, kde se vše odehrálo za přítomnosti hostů z partnerských obcí ze zahraničí. Dorazili ze Slovenska, Chorvatska a hlavně z Francie. Letos je to totiž už 35 let trvání partnerství Ratíškovic a francouzského Vouzier. Je až neuvěřitelné, že toto partnerství trvá tak dlouho a navíc neupadá. Dokonce jsou stále v udržování vztahu aktivní i ti, kteří vše ještě před pádem komunistického režimu domlouvali. Donc les habitants de la ville de Vouziers sont très investis aussi et participent à chaque visite, accueillent la délégation de Ratíškovice et il y a vraiment un suivi, un engouement qui fait qu'on est sûr qu'on ira bien au-delà des 35 ans. Obyvatelé Vouziers jsou ovšem informováni, vnímáme, že to není záležitost pouze města, radnice, je vlastně výbor přátelství, ve kterém jsou právě členové česko-francouzské společnosti a pravidelně sem jezdíme, je to skupina lidí, takže tu spolupráci vítají s nadšením. Česko-francouzskou společnost má 35 let, takže postupně ty lidi, co to všechno budovali, tak došlo to až vlastně sem, takže samozřejmě zásluhu mají ti, co tím nějakým způsobem už před 35 lety začali a my se toho jenom vlastně jakoby držíme. Začátek oslav obstarali delegace u městského úřadu. Zaznělo mnoho vzletných slov o přátelství, ale i varovných vycházejících ze současné geopolitické situace na východě Evropy a předním východě. Za zmínku rozhodně stojí i hudební doprovod. V úvodu i později bylo možné slyšet hned několik dechových kapel. Dorazili totiž i se zahraničními delegacemi. Pak už došlo na lampionový průvod, na který čekali především připravené děti. Čestná místa v čele zaujali skauti, za nimi následovali delegace, místní děti s rodiči na závěr. Průvod zamířil ke kostelu, kde se nacházejí pomníky padlým. Tam se odehrála pietní část i s hymnami. Zajímavou novinkou bylo doplnění pomníku. Na místo kladení věnců průvod přinesl i bistu Tomáše Garrigua Masaryka. Ten pomník tam byl vždycky jakože takové odkládací místo, jakože na věnce a dali jsme k tomu, aby to nebylo jenom takové prázdné místo, tak se zvolilo, že bychom tam mohli dát bistu Masaryka a tu jsme tam jako za to dali a myslím, že to teďka může tak fungovat, že tam bude bista Masaryka a předtím se bude místo, kde se ukládají jako ti věnce. Konec první světové války a zrod státu Čechů a Slováků je důležitým mezníkem nejen pro nás, ale i pro Francouze. Starosta Vouzier připomněl, že společné oslavy právě s Čechy mají velký význam pro něj i jeho sousedy doma. Ah ben c'est très important d'y être associé, d'autant plus que la ville de Vouzier a eu un événement pendant la Première Guerre mondiale où les légionnaires tchécoslovaques ont libéré la ville de Vouzier. Donc on est forcément toujours en lien affectif et républicain avec la République tchèque aujourd'hui et bien sûr slovaque également. Pro nás je to velmi významné, neboť Vouzier, město Vouzier bylo během nebo na konci první světové války osvobozeno právě československými legionáři a pro nás to právě je pořád vlastně takový symbol úcty, že můžeme být součástí vzdávat hold právě národu, který se tolik podílel na našem osvobození. Od kostela pokračoval lampionový průvod až ke spolkovému domu, kde bylo zakončení. Čekalo tam na příchozí bohaté občerstvení, nechyběl ani otevřený oheň pro zahřátí a hlavně pro oblíbené opékání špekáčků.
Především ale došlo na novinku oslav, videomapping a laserovou show. Ta laser show byla teda novinka a asi je to, když vzpomeneme Hodonín, tak třeba u nich se každý rok zakončuje ohňostrojem, takže jsme chtěli jít nějakou podobnou cestou, že když je to 105. výročí a zvolili jsme teda tady ten laser show místo ohňostroje. Zájem místních byl velký jako každý rok. Děti se vyřádili jak při průvodu, tak i při laser show nebo pod ní. A na technickou novinku z lasery byli zvědaví i ti, kteří nemají malé děti a oslav se většinou neúčastní. Ti dorazili alespoň na závěr.